Takže jo, čtvrtého lidi víte u nového videa, spíš u dalšího, nového na mém novém kanále. Jsme tady v Robloxu, hrajeme Grow Garden. Už jsem to hrál, takže tady mám nějaké věci, jdeme si je pozbírat. A možná bych to mohl trošku zeslabit, protože mi to řve do uší. Tady to sbírání těch věcí. Hop, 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 hop. Jinak dejte odběr na můj nový kanál, ať to. Protože prostě mám nový, že jo. Je to super hra. Jestli byste chtěli pokračování, to klidně řekněte. Klidně i ty Dead Rails, teď mají nový update, jsem viděl. OK. Jdeme prodat věci, lidi. Chceme prodat náš inventář. 26 000, OK. Jdeme se podívat, jestli má nějaké semínka. A to koupíme, se vyplatí, vezmeme mi tohle třeba. Já nevím, co je nejlepší za mě. Nějaké ty dražší, ty nemají? Ne, nemají. A jdeme se projít teďka sem, protože oni mají. Tady jsou vajíčka teďka nově. OK, za 50 000, tak to si asi kupovat nebudem, lidi. Bych chtěl nějaké gíry, ale nevím, co tady je dobrého. OK, to koupím. OK, jdem do zahrady. Jdem to všechno zasadit. Bom, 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 bom. Trojka. Ne, to je strawberry, já. Káně čtvrtá hudba, která tady je. Ne, fakt ne. Nebudu zpívat tomato. Schválně lidi, napište do komentářů, jestli máte rádi rajčata. Já ho dám sem asi. Tak. Hej, co tady dělá? Co tady děláš, bracho? Lidi, měli byste dát like a odběr. Hej. Nevím, co tady dělá absolutně. Je to hodně otravné, ten zvuk. Jdeme sbírat. To je hodně lehké, to sbírání. Mrkvičky vyrostly. Jdeme prodat. Zajímalo by mě schválně, kolik za to dostaneme. Tak to je strašně moc, bych chtěl říct. Schválně napište do komentářů, jestli byste chtěli více videí z Robloxu. Grape. Akorát na to nemám peníze, no nic. Vykupíme to všechno, už jim nic nezbyde. Prostě to zasadíme nejvíce random na místa. Fakt se mi to nechce dávat pečlivě, když se zabiju tím, ale to je jedno. Apple seed, to jsem ještě neměl. Blueberry jdeme sem. Co roste z toho jabka? Tak šlo to do země. No nic, teď ještě začal pršet. Lidi, já vím, že tohle video bylo krátké, ale já bych to asi ukončil. A schválně napište do komentářů, jestli byste chtěli pokračování, a nebo ne, a jestli byste chtěli vůbec videa z Robloxu, nebo třeba z Minecraftu, které taky vyjdou. Takže schválně to napište a zatím čus. Calling me, calling